Dámy a pánové, zdravím vás, jsem Rospartus a vítám vás u dalšího videa z hry Age of Empires. Tuhle chvíli jsme si dali menší pauzičku, bylo to kvůli tomu, že jsem měl opravdu hodně práce a hlavně samozřejmě jsem se chtěl zase vrátit do hry Moutan Blade Bannerlord, kde jsme konečně získali nějaký ten castle a v tuhle chvíli tam bojujeme právě proti gadům. Takže určitě pokud chcete, podívejte se tam, ale než začneme, tak bych vám chtěl říct jednu informaci. Už to rok na YouTube, kde jsem právě v tuhle chvíli už rok, natáčel jsem vlastně první sérii hru 13, Agent 13 a potom jsem se vrhnul rovnou na novou jakoby další hříčku a to Moutan Blade Bannerlord a Empire of Sin. No a to vybouchlo můj kanál a v tuhle chvíli vidíte, co se vlastně z toho stalo. Stala se z toho vlastně taková menší YouTube bláznivina, kde teď v tuhle chvíli natáčím už rok a snažil jsem se docela dost dostat se někam, ale můžete vidět, že za ten rok jsme se dostali už skoro na 1000 odběratelů, což je bombastický, protože samozřejmě na YouTube kanál typického jakoby stylu let's play a tak dále, je to opravdu hodně. Já jsem velice rád, že jste mě podpořili v téhle té cestě. Já samozřejmě mám tady trošku problém v tom, že tahle mise je velice obtížná a jak můžete, tak v tuhle chvíli tady bojujeme o každý holý život, o každou píť země a hlavně jste mohli vidět v minulém videu, že jsme se vlastně umřeli a skončili tuhle misi opravdu rychle. No nic, v tuhle chvíli musím zautočit na ně lučišníkama, protože jinak tady asi zdechneme za náš lukostřelecká armáda. Je to nejdůležitější, co v tuhle chvíli potřebujeme proti ním a to znamená, že budeme muset rychle stavět nějakou armádu, která dokáže hodně rychle a efektivně mobilně útočit na nepřítele. Jak můžeme, tak máme tady v tuhle chvíli trošičku problém s beranidly, ale to se rychle vyřeší, když tady zneškodníme tady tyhle lučišnické kempy, které nás velice, velice tady otravují. Zničili jsme tady defenzní armádu, jakoby naši obleáci, nebo jejich obleáci armádu Francouzů. A to znamená, že v tuhle chvíli začneme stavět hodně rychle pěchotu, která mi může zajistit nějaké další zdroje. Hlavně by to chtělo samozřejmě tady postavit co nejvíce dělníků, aby jsme měli ze začátku nějaké peníze z obchodu. No a máme tady samozřejmě dělňase, to znamená, že tady máme, pošleme je tady na dřevo a získáme konečně nějaké dřeviny, protože ze začátku by se nám celku měly hodit. No a hlavně samozřejmě máme celou armádu tady. Jo, a samozřejmě chtěl jsem ještě jednu věc říct, a to právě tu, že v tuhle chvíli jste mohli vidět, vyšlo video právě o hledně další YouTube platformy, no teda další streamovací platformy, kde jsem se rozhodl, že budu streamovat, a to Trovo. Vím, že spoustu lidem to nesedne, je to kvůli tomu, že je to prakticky o Tencentu, ale řekl jsem si, že můžeme to vyzkoušet. Třeba pokud se to chytne, budou tam víc jako věcí, protože tam je opravdu hodně i pro tu komunitu výhod oproti Twitchi. A to znamená, že samozřejmě by byl dobrý nápad, že se tam jako získali nějaké nové věcičky. A pokud se by se to poselalo a zrušili by Trovo, tak bych šel zase zpátky na Twitch. To je takový menší plán. No nic, v tuhle chvíli samozřejmě všechny jednotky, a to znamená, že tady máme Archers, potom samozřejmě máme všechno tady to a necháme si tady všechny ty jednotky na těch hradbách, aby jsme měli vůbec nějakou šanci přežít. No a začínáme stavět tady dělňase a to kvůli jídlu, takže určitě postavíme další farmičku, ale já nevím přesně kde. Možná bych ji postavil někde zde tady. Přímo tady postavíme, ano, tady postavíme farmu, která nám bude zajišťovat potravu. No a hlavně samozřejmě potřebujeme opravdu hodně těch dělníků, je to kvůli tomu, že oni potom jsou potřební, hodně potřební. Když říkám fakt hodně, tak myslím opravdu hodně. No a začneme stavět nějakou lučišnickou armádu, protože by se fakt hodili nějaký lukostřelci, který ustřelí ty bastardy dřív, než se dostanou k našim hradbám. Takže postavíme tak. K tomu samozřejmě potřebujeme opravit tady hradby, které jsou poškozené. To znamená, že vezmeme všechny tyhle borce a běžte to opravit. No a ty ženská a chlape, běžte stavět tady farmu, ať máme konečně nějaké další plodiny, které potom můžeme investovat do našeho ekonomického systému. Takže tak máme tady další lidi, kteří nám tady chodí a měli se tady prohledat. Můžu se tady přestal ten průchod projít sem s naší armádou a tak dále, ale musíme samozřejmě tady v tuhle chvíli získat další logbomeny, které jsou tady a tady, a potom samozřejmě tady posily, které potom vememe, když tady budou procházet ty posily jejich nepřátelské na tady tenhle hrad. No a vrátíme se sem a tak dále. Takže v tuhle chvíli samozřejmě budeme stavět tu armádu lukostřelců, chce to upgrade, a dáme pánové upgrade. No a jinak jsem si všiml, dáme pánové na YouTube, že mi nějaký bastard dává tady furt dislikey ohledně Age of Empires videí, protože se mu nelíbí, že natáčím hru, která je horší než jeho dvojka oblíbená, což jako je pravda, tahle hra není dokonalá. No a tím pádem jsem si řekl, že bude prostě mi dávat dislikey pod každé video jenom kvůli tomu, že to je Age of Empires. Což je docela dost debilita, můžu vám říct na rovinu, protože popravdě já stejně musím točit novinky. Pokud je to nějaký člověk, který mu vadí, že natáčím jakoby
Age of Empires místo Mountain Blade, tak se ti kámo omlouvám, ale prostě já chci tak trošičku, aby dokonce sem i přicházeli i jiní lidé, kteří koukají i na jiné věci. Jako mě baví strašně Mountain Blade, je to pro mě, jak kdybyste, já bych to popsal, je to pro mě něco jako Minecraft. Normálně prostě je to pro mě jako Minecraft, ne jako kvůli tomu, že to je prostě, víte co, ale je to kvůli tomu, že prostě, no řekněme to takhle, ta hra je pro mě zajímavá stejně jako Minecraft pro spoustu youtuberů, protože prostě mě to úplně baví docela, jako fakt bych ta, kdybych mohl prostě hrát to furt, ale chce to taky nějaké ty novinky, ať tady vyroste i další část kanálu, protože samozřejmě chceme se dostat dál, aby naše komunita zkvétala, měli jsme další věci z toho, a když samozřejmě budou nějaké finanční věci, to znamená, že třeba budou z toho nějaký, já nevím, členství a tak dále, tak to všechno půjde do YouTube, abyste měli co nejvíce nových věcí, to znamená, že nový videohry, každý den prostě nový třeba věci, nemohl bych prostě šetřit na třeba měsíc, aby jsem potom na tom měl, ale prostě to rovnou den vydání koupím a budete mít prostě content, který vás může zajímat. Což je podle mě actually dobrý a tím pádem budeme mít akorát pro všechny jakoby docela takovou jako extrémní výhodu. Takže v tuhle chvíli samozřejmě se tady zaměříme na to, aby jsme měli nějaké lukostřelce. Potom to chce kušníky, protože ty jsou vážně dobrý proti tím střelcům a tím vojákům a hlavně dokážou bojovat docela na blízko. Takže si je tady pořídíme, už nám tady chodí tyhle borečci. No a jídla už jsme teď v tuhle chvíli vypoužili dostatek, ale vememe si tady samozřejmě tohleto, ať tady zase pracují. Je škoda, že tyhle ty hovada nemůžu použít, protože by se mi v celku hodil. Můžu tam zajít, že bychom jako zašli sem do té vesnice. Ono by se to upgradeovalo, to by bylo celku dobrý, že jsme tam zašli a tím pádem jsme to dostali, protože bych v celku potřeboval více tady jídla, než právě jako to, jestli to jde teda, jestli prostě jako můžu sem přijít a oni se dostanou právě ke mně, nebo to bude jenom, že ta vesnice. Ale no jistě, můžeme zkusit tady, třeba se dostaneme sem a možná dostaneme z toho nějaké další zlaťáky. Takže určitě zkusíme si sem ještě projít, jestli třeba nebude nějaké bedna se zlatem, to by nám v celku mohlo pomoci docela dost. Takže máme tady lukostřelce, máme zase na hradby. Šermíře vylepšíme, což potřebujeme zlato, což je docela dost velký v tuhle chvíli problém pro nás, protože my na to nemáme peníze. No a proto samozřejmě by to chtělo market a ten máme tady dole. To znamená, že v tuhle chvíli já tady prodám tady jídlo a získáme zlato a nakoupíme tady tradery, který budou chodit tam a zpátky a tam a zpátky a vydělávat mi zlaťáky. Což podle mě bude velmi dobré, protože kušníci potom budou moci opravdu jednoduše rozstřílit nepřátelskou armádu, což je podle mě velice důležité, protože chceme mít armádu, která dokáže rozstřílit těle bastardně na koních, než se k nám dostanou. Prostě chceme ustřílet dřív jako vojáci Britů u Hastingsku, nebo Hastingu, nebo počkej, Hastingsu. Takže v tuhle chvíli samozřejmě musíme už začít stavět ty trady, to strašně dlouho trvá, ty traderové jsou fakt jako dost pomalý na tohle, ale hold to stává. No a teď samozřejmě projdeme sem, ať máme tady další lukostřelce a vydáme se tady, kde se nachází monkové a tak dále. A ty potom samozřejmě budeme moc tohle. Může samozřejmě dát ambush siege weapons for to weekend attack, to znamená, že samozřejmě můžeme zautočit tyhle ty jejich vojenské jednotky, že by celkem mohlo nám přidat další zlaťáky. A hlavně samozřejmě mít tady lehčí útok, ale v tuhle chvíli jsem si musel připravit na nejhorší, protože já jsem to nestihl, hlavně kvůli tomu, že jsem se snažil tady trošičku armádu upravit. Takže tady máme samozřejmě možnost zase vytvářet nějaké další obyvatele. Vypadá to, že fakt jako to jídlo začíná dosti růst, což je podle mě velice důležité pro nás. Kušníky s dovolením dáme sem, ať střílí právě na nepřítele, takže rozdělíme naši družstva takhle. Tady musíme dát ty šermíře. No a v tuhle chvíli samozřejmě máme tady lukostřelce, takže dáme je sem, potom tady nějaké. A k tomu přidáme z radostí tady balisty, ať máme samozřejmě výhodu v tom, že budeme střílet na nepřítele balistama, což by nám mohlo v celku pomoci. Takže tak, jednu balistu, tady další balistu. Teď bychom měli mít někde toho dělníka, který tady byl, vypadá, že tady není v tuhle chvíli, takže na ně teď sereme. Máme samozřejmě dostatek jídla v tuhle chvíli pro nás, což znamená, že my můžeme zase jít do free marketu, kde prodáme, dáme pánové, jídlo, které vyměníme za zlaťáky, aby jsme si mohli upgradeovat docela důležité počty jednotek. To znamená, že tady budeme potřebovat opravdu hodně tady trošičku tyhle si lepší vojáky a hlavně samozřejmě tady tohle. A máme tady samozřejmě v tuhle chvíli už tyhle logbowmeny, co znamená, že můžeme zautočit na nepřátele, aby jsme v tuhle chvíli získali právě samozřejmě armádu. Potom, když dobijeme tady tohleto, tak si potom můžeme přesunem sem a pak jim to tady rozbít odsud a tím pádem vyhrát. Je to velice zajímavá taktika a uděláme to. Takže půjdeme na ně, zničíme jim tady samozřejmě jeden telesem kus té techniky a budeme muset střílet opravdu hodně rychle, protože můžete vidět, tak tady je fakt velká armáda a nechci, aby jsem ztratil zbytečně dost jednotek. Takže tak půjdeme do ní střílet, takže palte do něj, hoši, palte na ně a zapte ty hovada rychleji, než oni se dostanou k vám. Takže tak, pojďte na rychle, palte, Robin Hoodové, palte. No a máme tady v tuhle chvíli výhodu v tom, že jsme zničili jeden siege weapons, což znamená, že v tuhle chvíli oni jsou docela dost prdeli. Takže zničíme jim to.
Ano, můžeme se vidět i na ten druhý, takže tak. A tady v tuhle chvíli jsem myslel, že z toho vyběhnou ty vojáci, to by byla docela dost velká prdel. Takže tak, máme tady samozřejmě výhodu v tom, že jsme zničili ty siege, a oni v tuhle chvíli mají právě nevýhodu, že ztratili docela rychle, opravdu hodně rychle, docela jako rychlejší armádu. No a chtělo by to samozřejmě vylepšit si naše horsemeny, takže s dovolením prosím, a hlavně lukostřelce, takže prosím, takhle, upgradeík, protože máme fakt potřebujeme ten upgrade hodně. A to vypadá, že máme trošičku problém, takže palte do nich hoši, zapte ty hovada a vypadá to, že jsme dostali posily, dáme pánové. Dostali jsme tady knighty, dostali jsme armádu, což je velice dobré, a za chvilku budeme mít i ty monky. Takže tak půjdeme tady. A tady už jsou věže, to znamená, že tady půjdeme a získáme tady samozřejmě náš kemp, aby se potom mohli útočit, kdykoliv budeme potřebovat. Já v tuhle chvíli jsem si upgradeoval armádu, to znamená, že budeme mít tady trošičku silnější pěchotu, a já jsem si počkám, až mi tady přijdou další ty obchodníci, aby jsme mohli co nejrychlejš vystavit armádu. Takže tak, postavíme si samozřejmě tady kušníky, to znamená, že kušníci pěkně na hradbě, ať můžeme pustit ty bastardy dřív, než nám dostanou. No a dáme pánové, v tuhle chvíli se připravíme na útok, a to tím, že si uděláme vololo muže. To znamená, že tady postavíme monky, kteří nám zajistí to, že budeme dostatek právě healu pro naše armádní jednotky. Získali jsme v tuhle chvíli samozřejmě upgrade tady, v tomhle smyslu, že si můžeme konečně vylepšovat naše armádní jednotky, a hlavně samozřejmě budeme tady v tuhle chvíli mít víru v tom, že jak můžete vidět, tak tady máme v tuhle chvíli tu možnost si upgradeovat samozřejmě, nebo tady vyhýlit naše jednotky, které jsou dostupné, aby se potom mohli zautočit na ty jejich katapulty a tyhle věci, které mě docela dost iritují. Takže posledně si sem jednou monka, tady máme samozřejmě tyhle borce. Máme 4, co je v tuhle chvíli, já si vemu všechny a vydáme je právě na milost sem do obchodní cesty. Zde v tuhle chvíli budu na stezku, získáme z toho finance, což by pro mě mohlo být znamenat velice, velice výhodné výhody. No a v tuhle chvíli můžete vidět, už budou nás útočit, a já bych prosím vás potřeboval tady trošičku vylepšit si ještě balistu, potom postavíme nějaké další lukostřelce, ať máme nějakou do zásoby armádu, a k tomu by to chtělo tady v tuhle chvíli samozřejmě nějaké další crossbowmeny, ať pálíme o 160 jako u strongholdu, no a hlavně upgrade tady těchto z těch věcí, to znamená, že potřebujeme tady prodat jídlo, ať získáme samozřejmě zlato, no a potom půjdeme tady, aby jsme si vyupgradeovali průbojnost střel. Což pro mě bude v celku dávat velkou výhodu, takže tak i Stowers budeme házet na ně právě olej, což mi přidává velkou výhodu proti pěchotě. No a v tuhle chvíli samozřejmě mám připravenou armádu lukostřelců, kteří dokážou velice rychle zneškodit nepřátelskou armádu. Připravím si sem když tak nějaké kopíníky, abych když tak měl obranu, kdyby se něco posralo, což je vždycky nutnost, mít prostě nějakou tu pěchotu, která vám pomůže. No a chtělo by to tady farmáře jedno aspoň, takhle, ať si můžeme postavit tady horsemans, a tím pádem zajistíme si rychlejší upgrade a lehký pěchoty, protože ta je velmi důležitá pro nás, protože můžeme s ním opravdu rychle znečkunit třeba armádní pluky. No a jak můžeme vidět, tak tady přichází velká armáda. A už to dáme pánové na mě, to znamená, že v tuhle chvíli mám připravené muže, mám tady lukostřelce, mám tady kušníky, balisty, aby jsme mohli se samozřejmě bránit proti ním, a vypadá to na to, že tahle bitva bude, dáme pánové, dost krutá, že si zapneme tady upgrade a střílíme rychleji, takhle, ustřílíme to fakt hodně rychle, pojď to do nich hoši, nakopejte jim tady prdel, takhle, musíme to tady zničit jejich beranidla, tím, že se tam dostanou, takže prosím, palte na ně, zničte to. No a hlavně v tuhle chvíli můžete vidět, už to tady začínáme pálit zase o 106. Tak kušníci palte, lukostřelci také, a tady máme samozřejmě možnost vítězit nad nima. Vypadá to na to, že my se tady, pánové, dostaneme dále. A tady máme trošičku problém, takže potřebuji stáhnout jednotky, stáhneme tady k šermíře, rychle sem na hradby. Takže tak, pojďte na to hoši, potřebujeme to tady ubránit. Vypadá to na to, že tady v tuhle chvíli stačí tam zničit tady tuhle tu jednu hradební píčovinu, která nám tady ničí všechno, takže beranidlo, prosím, s dovolením zničte. Zničte ty beranidla, palte o 106! Ať máme samozřejmě tohle už konečně zničit. Nestřílejte do nich! Střílejte do těchhle z těch beranidel. Vážně, to je pro mě důležitější, abyste zničili beranidla, než nějaký zasraný katapulty a tyhle si hovada. Tady teď střílejte. Palte do toho, ty vole, palte do toho, není to tak těžký úkol. Máme za úkol zneškodit beranidla. Vy si střílejte třeba na tamhle ty idioty v dádu, ale já potřebuji v tuhle chvíli dostatečně rychle obránit si to tady, takže tak. Máme tady samozřejmě výhodu v tom, že už nám tady postavil tenhle, takže tyhle ženská půděždila hradební hradbu. A já mám trošičku silnější střelbu, takže tak, budeme si sem jednu. V tuhle chvíli samozřejmě ustříme to tady zde. Potom máme tady výhodu v tom, že naši lukostřelci budou pálit tady. A vypadá to na to, dáme pánové, že jsme jim tady trošičku zneškodnili jejich tady tuhle tu útočnou sílu, což nám přidává velkou výhodu, protože v budoucnu bude mít opravdu velmi velké výhody. Takže já tady mám samozřejmě vítězství naše. My jsme ztratili pár mužů, to nevadí. My si upgradujeme title, aby naše vojáci měli archers lepší střelbu, protože dostanou lepší jakoby tětivu. V tuhle chvíli samozřejmě tady máme tohle, takže určitě prodáme tady tohle, ať máme z toho
jídlo, zlato, a tím pádem budeme se moct zaplatit rytíře, protože nám pár jich umřelo, takže prosím vás, s dovolením si nakoupíme pár šermířů, protože nám jako fakt umřela skoro celá armáda lukostřelců, ne lukostřelců, pár kopiníků a všech těch jednotek, takže si je potřebuji zase zpátky naverbovat, potom potřebujeme nějakou jízdu, tu si upgradeujeme, ať máme trošičku silnější pěchotu, no a v tuhle chvíli samozřejmě mám dotěžili kámen, to znamená, že budeme muset si kupovat ještě kamení. Takže tak, budeme muset tady všechno udělat, za chvilku nám přichází sem armády, to znamená, že se připravíme na útok a budeme muset jít sem, aby jsme měli pro ně překvapení, hoši. Ano, máme pánové překvapení, to je vždycky to nejdůležitější, aby jsme je překvapili a na ně zaútočili během chvíle. Takže monkové, healujte ty bastardy, a máme samozřejmě připravenou další armádu, no a v tuhle chvíli máme samozřejmě to. My musíme samozřejmě obránit si 4 siege, znamená, že potom budeme moc konečně zautočit, budeme mít podporu lepších jednotek a tak dále. Takže tak, potřebujeme tady dělníka jednoho, dalšího dělňase, který mi přidá další potravu, a ty ženská běž opravit tu hradbu, která byla zneškodněná. Potřebujeme tady dalšího dělníka, mám tady dělníka někde, prosím. Tady není žádný dělňas, tak to je váj. Takže potřebuji tady dělňase a běž opravit tady tohleto a potom ještě tohleto. Znamená, tady budeme mít v tuhle chvíli možnost si to opravit, tady jsem myslím, že už vylepšovala armáda jízdních jednotek, to znamená, že v tuhle chvíli dostanu upgrade, vím, že vydostali jsme právě už silnější jízdu, která je taková lehká, ale dokáže velice rychle útočit, což je pro mě důležité v tuhle chvíli. Takže tak, potřebuji tady nějaké kušníky, takže určitě kušníci prosím na hradby. Tak, kušníky, potřebuji kostboumeny, takhle, a potřebuji nakverbovat tady lukostřelce nějaké. Potom samozřejmě hrozně kušníků, protože jsou fakt nutný, protože tady fakt, tady máme hodně těch vojáků, a tady jsme ztratili něco. Takže tak, potřebujeme tady samozřejmě dát si sem něco dalšího, k tomu tady tohleto, a chtěl by to samozřejmě si tam dát armor klad, a nebo tohle. Ale já bych asi v celku podpořil tady tohleto, ať jsme měli získávat nějaké tyhle si transportní jednotky, a hlavně samozřejmě budeme mít tady větší šerm, což je pro mě velmi důležité. Palte na ty hovada, zapte je! Palte do nich, hoši, palte do nich, ustřelejte ty blbečky. Tak, tamhle potřebujeme tady tohle to zabít. Takhle, zabili jsme první tenhle ten síč, což znamená, že máme nějakou tu výhodu, potřebujeme ohýlovat, takže monk, prosím, proč ten monk je vždycky tak vzdálce úplně, jako on se prostě přisune totálně vás k vám blízko, aby nemohli, abyste prostě nemohli nic dělat. No a v tuhle chvíli samozřejmě máme tady v tuhle chvíli tady toho borce, takže běž opravit zase hradbu, běž si to opravovat, prosím, ať máme samozřejmě opraveno všechno, co nutně potřebujeme. Šermíř už dostal do útoku, to znamená, že máme samozřejmě připravenou armádu šermířů, by se něco mohlo posrat, a hlavně by to chtělo ty kušníky, který se staví hodně rychle, aby se samozřejmě tuhle tu část měli ubráněno, protože můžete vidět, tak tady máme fakt hodně lukostřelců, ale docela byli useless, protože jsme jich tam měli málo, což my nepotřebujeme, takže potřebujeme tady hlavně pěchotu. Nebude zajišťovat tady podporu, tady samozřejmě postavíme pak další pěchotu, která bude zajišťovat zde podporu. No a teď samozřejmě se nám tady vytváří to jídlo, což znamená, že v tuhle chvíli máme samozřejmě z toho nějaký žvanec, který nám, oni jdou ze zhora, no to mě poser, oni si řekli, že půjdou ze zhora, no tak to ne, tak to musíme jít tudy, to musíme jít, dáme pánové tady, aby jsme jim to zneškodnili, takže půjdeme tak. Ať máme všechno připravené, kdyby se něco posralo, vypadá to na to, že máme tady jeden, takže potřebujeme ho překvapit zde, takhle tady, půjdeme, rychle běžte, hoši, na ty monky se třeba vyserte a běžte tady monka, pošleme sem, monk bude v táboře, aby kdykoliv v táboře mohl se vyhýlovat a potom se mohli zautočit kdykoliv, a já jsem si nevšiml, že jdou ze zora, ty vole, já jsem takový idiot, takže v tuhle chvíli samozřejmě musíme tady postavit tohle. Tak, potřebujeme upgrade, ať máme samozřejmě upgradeovanou pěchotu a hlavně opravit všechno, takže tady máme jednoho opraváře, takže prosím ti opravit tady tuhle svou věcičku. Potom samozřejmě další opravář, který máme tady, bude opravit taky tohleto, ať máme samozřejmě výhodu v tom, že budeme mít opranu. No a chtěl by to ty lukostřelce další, anebo kušníky. Já bych spíš potřeboval ty lukostřelce, ať pálí rychleji, což podle mě bude dost nutné v tuhle chvíli, takže prosím upgrade sem. Hodíme si sem fakt hodně velkou armádu lukostřelců. Už jsme tady, už jsme je dotáhli, takže pojďme rychle. Rychle. A zautočte na ně, běžte na ty hovada, palte na ně, zapte jehoši, zapte ty hovada, který vám útočí na vaše hradiště. Pojďte, běžte, jo, rychle, pojď. Jeden, dva, jasně, tady jsme to dali. Stačí zničit jenom tohleto, monka si asi pošleme, ať mi tady aspoň vyhýlí trošičku ty jednotky. Stáhneme se do lesu, ať máme tady obranu, což by nám mohlo přidat nějakou věcičku. Jsou tady možnost se skrýt. Ne, tohle není na to skrytí, tady máme na to skrytí. A jsou tady, takže se připravíme na útok. Tak, hoši, palte na ty hovada. Palte do nich, ať je máme zabité.
zapte tyhle ty zmrny, které jsou tady přímo, ať máme samozřejmě už konečně nějaký upgrady. Tak a teď samozřejmě stačí zničit tohleto, ať máme tady v tuhle chvíli výhodu v tom, že když to tady vypálíme, tak konečně budeme mít možnost ten síč trošičku více odrazit. Takže máme tady samozřejmě v tuhle chvíli armádu připravenou, která bude připojená, když tak tady k téhle hradbě, kdyby se něco vážně podělalo. No a chtělo by to samozřejmě tady další telestem jeden hradební komplex, ale vypadá to na to, že jsme říkali enemy reinforcements have arrived siege, to znamená, že za chvilku budou tady nějaké další. Vypadá to, že přijdou asi jako nějaký jedny, dvě beranidla, což znamená, že budou trošičku silnější, ale ne tak moc. No a v tuhle chvíli samozřejmě máme ty pušníky zde, takže pošleme si je tady. A když tak máme nějakou obranu, která dokáže rychle a velice efektivně rozstřílet tu armádu, která se k nám přiblíží. Potom samozřejmě by to chtělo nějaké tyhle ty, víte co, towers. Ty towers, které jsou dostupné pro nás. Tady zničte tohleto. Palte na ně, palte na ně, palte na ty hochy. A tím máme tady samozřejmě všechny mrtví. Máme toho Monka. Máme tady Monka, což znamená, že v tuhle chvíli nemusíme řešit. Monk se stáhne, protože jako vážně nechci ho ztratit. Tady by byl asi jako vážně docela velmi ztrátový. Byl by asi ta nejhorší ztráta, co by mě mohla potkat. No vypadá to na to, že si necháme aspoň výhly ty jednotky trošičku. Takže Monku, pojď sem, tady si stoupni, ty nebudeš chodit, tady si prostě stoupni. A heal, prostě vyhýluje. No a v tuhle chvíli jsem si přistavila nám další pěchota. Takže toho využijeme, potřebujeme nějaké další dřevo a nemalý kámen, že prodáme tady maso do mlínku, ať nakopíme samozřejmě tady nějaké další kamenisko, prodáme samozřejmě další, tady tohle, ať máme další zlato, ať je to trošičku více jako upgradeovatelné. No a chtělo by to samozřejmě tady upgrade siege, to znamená, že máme tady hradbu z balisty, což určitě bude se v celku hodit pro nás, protože balista vždycky fajn, jako to je, řekněme se rovnou, prostě ty balisty dokážou i rychle od zneškodnit nepřítele, takže určitě postavíme jich více, ať máme trošičku siege možnost mít jakou, tady máme samozřejmě potřeba balistu, takže určitě postavíme další balistickou střelu, která mi tady v tuhle chvíli udělá další AOE pro ně. No a vypadá to na to, že dáme pánové, nám tady umřel jeden rytíř, nám umřel jeden rytíř, tak to je fajn, nám umřel rytíř. Běž ho ohýlit, prosím. Běž ho ohýlit, tak. Hýlte se všichni. Tady máme další jednotky, tak palte do nich. Zapte je. Palte do nich, palte do nich, palte do nich. Jedeme, hoši. Tak, máme to hotovo. Takže v tuhle chvíli se stáhneme zpátky do kempu. Ať jsme když tak připraveni zase na útok. A hlavně samozřejmě máme tady v tuhle chvíli to, že jak už jsou tady, tak samozřejmě všichni se stáhneme, budeme připraveni když tak k dalšímu útoku a stačí, aby jsme tady třeba probrozili tohleto a posunuli se sem a tím pádem přesunuli sem ještě další jednotky, které můžou podpořit ty rytíře. Takže tak, v tuhle chvíli samozřejmě už stavíme ty balisty, takže budeme mít určitě nějakou opravu, nějakou obranu lepší, což by pro mě mohlo být v tuhle chvíli docela dost jako důležitá informace. A vypadá to na to, že tady v tuhle chvíli máme jedno dalšího, takže určitě využijeme pro další tady tuhle věž, která zajistí další balistu. A postavíme další jednu, potom půjdeme sem zpátky do kempu, kde prodáme zase jídlo, aby jsme si nakoupili kamení na upgradey. Potom samozřejmě už vidíte, že zase upgrade netvalo, se to seklo a už to je. Takže v tuhle chvíli samozřejmě máme upgrade hotový. Chce to teda nějaké ty kopiníky a šermíře. Lukostřelci jedou, 106. Prostě tady máme tohleto a vypadá to na to, že samozřejmě máme tady možnost balisty, takže balista. Potom tady bude balista a máme samozřejmě možnost skropit to až tady a hlavně tady máme fakt už tuhle chvíli těch rytířů, lukostřelců dostatek na to, aby jsme vůbec něco zvládli. Takže v tuhle chvíli aspoň budeme moct mít konečně možnost vybojovat si tady bitvu, aniž bychom ztratili jediného silného rytíře. Takže můžeme teď v tuhle chvíli vědět, že už jsme ten siege trošičku jako bíknuli, zhned teď budou určitě chodit jenom tyhle rytíři, kteří jsou dost slabí a potom bychom tady mohli třeba jim těm rytířům poslat právě jakoby tady šermíře, kteří budou s nima do další bitvy. Takže tak. Máme tady zase útok, to znamená, že přichází sem. Má jedno beranidlo a katapult. OK, nemají toho tolik, ale dokážou nás ohrozit. Takže pojďte, střílejte na ně, pojďte tu balistu, ať to tady fakt jako kropí. Takže věžičky, prosím, palte do téhle sračky, která tady je. Běžte do toho, rychle to ustřílejte, ať máme konečně od nich pokoj, ať můžeme konečně se dostat někam dál. Tady jsem si ty beranidla už útočí. Tady ten CG jede o 106. Stáhněte se a zničte tohle. Stáhněte se a zničte tohle. Palte na to. Palte do toho, prosím. A tady máme konečně vítězství na holých rukách, takže tak, palte tam. Já jsem si připravil tady nějaké rytíře, abych měl když tak do útoku, abych je mohl když tak poslat tuhle chvíli. Už tady vidíte, tady bitva bude, ale vypadá to na to, že my se tam ani nedostaneme, takže budeme muset tady fakt jako šetřit ty jednotky. Už jsou vyhýlovaný, to znamená, že máme asi možnost výhodu toho, že můžeme útočit. Tady samozřejmě máme tohleto, už jsme to zničili a síč, že pánové, je ubráněn. V tuhle chvíli máme výhodu v tom, že máme samozřejmě zase jídlo,
Máme tady obravené všechno, není žádný poškození, fakt tady jsme nestratili nic. A v tuhle chvíli samozřejmě by to chtělo jednu věc, že budou chodit ze spodu, co znamená, že samozřejmě můžeme zase zvíknest a jim to tím právě nemají možnost zase útočit. No a tím pádem ty bastardi nebudou mít žádné tušení. Takže určitě postavíme tady samozřejmě lukostřelce, takže je prosím nějaké ty lučešníky a hlavně samozřejmě by to chtělo tady další upgrade. A aby jsme měli tohle ještě, protože to se vždycky bude hodit ty upgradey, takže tak. Potom to bude chtít asi s dovolením další, tady něco dalšího, počkejte, nějaký ty rytíře určitě, na podporu, kdyby se něco posralo kompletně, vždycky se to hodí. Pak tady samozřejmě prodáme zase maso, ať získáme jídlo, a dáme samozřejmě zase na další tyhle obchodníky, ať mi tady chodí po více, protože tady chodí, víte, 5, 5, 5, ale trvá to strašně dlouho a spíš se mi vyplatí furt to jídlo, takže určitě to budu dělat furt. No a v tuhle chvíli samozřejmě potřebujeme další tady něco dalšího, potřebujeme tady určitě další hradební zvěř, co jiný bychom potřebovali, další balistu, která ustřílí ty bastardy dřív, než se k nám dostanou, takže určitě tady postavíme další hradební zvěř. Ať mi tady pálí, potom tady budeme potřebovat upgrade, takže potřebujeme tady hlavně zase vidělí a tady tohleto, ať máme tady ty zdi všechny upravené, aby jsme nemuseli zase nic řešit. No a vy můžete vidět, tak tady fakt jako jsme dokonce ustřílili, takže určitě máme tady v tuhle chvíli možnost, už budou zase útočit, takže půjdeme na weakness a tím to trošičku zneškodníme, takže tady půjdeme do lesu, kde nejsme vidět, a tím právě tady ustřílíme dřív a tím pádem budeme mít efektivnější obranu, protože budeme aspoň mít v lese nějakou šanci přežít. Takže v tuhle chvíli upgrade, prosím vydělovat všechno a já si samozřejmě tady nechám postavit tohle a připravím se na další útok. Takže dáme pánové, už jsou tady a to znamená, že připravíme a začneme pálit. Běžte do nich, palte do těch hovat a oni si mě nebudou všímat, protože nevědějí o ničem, takže tak. Monk samozřejmě umírá, je Monk, to je takový idiot vždycky. Proč se chceš zabít, ty idiote? Takže potřebuji se vojilovat, on tady umře, tohle, on ještě umře Monk. To by byl tak prdeli, že bych nemohl vůbec nějak jinak fungovat, musel se útočit na ně, ať to tady obsadíme. Takže tak, půjdeme k Monkovi, ty běž chlape tady, ať se nám ohýlíš. Běžte všichni sem. Ať máme všichni ohýlený, ať máme možnost zase útočit. No a v tuhle chvíli samozřejmě, jak můžete vidět, tak Monk na tom malém umřel, protože to je prostě idiot. Takže jsem vždycky ty Monkové jsou ty největší kokoti, co existují pod sluncem. Takže tak, máme samozřejmě možnost na ně zautočit, ale já se musím tady počkat, takže tak. Musíme postavit, dáme pánové, něco dalšího, ale vypadá to na to, že v tuhle chvíli by to chtělo někoho dát se na jídlo, takže určitě takhle. Máme tady samozřejmě všude ty balistické věže, které pálí o 106 proti tím věcem, který sem jezdí, což je pro mě veliká výhoda, že každá tahle balistická věž mi přidává nějakou efektivnější obranu, což je vždycky nutnost v téhle hře tuplen. Takže Monk zůstane tady, my jdeme do útoku, jdeme na ty borce, takže tak, půjdeme takhle, budete střílet rychlejš, palte do nich. A vystujte, vystujte, vy nepotřebujete tam chodit. Jenom to zneškodněte, tak běžte. Rychle, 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 ať tady tato operace je velice rychlá a tím zničíme ty beranidla, které nás můžou zneškodnit, ale my ty všechny siege weapons, pak nám tady můžou chodit třeba nějaké balistické věci a to by nás celku mohlo bolet. Takže tak, potřebuji tohle utečte, ať mi ty kušníci nezabijou Knighta. Monku, zůstaň tam, ty idioty zasranej! Nepotřebuji tě tady, proč tam chodíš? Takže běž si sem, tady si zůstaň, ať nemusím už umírat, tak běž, ty jsi prostě podpora, ty nejsiš ten, co má umírat, takže tak, potřebujeme tady vyhilovat všechno, jedeme rychle, potřebujeme tohle zneškodnit, zapte to, idiota, a máme to, dáme pánové, zvítězili jsme tady a teď stačí jenom se dostat nahoru, tím pádem bychom měli mít tu siege weapons, které tady jsou všechny zničené skoro. Takže tak přesuneme mens sem, ať jsou rychleji nahoře, vypadá to na to, že samozřejmě Monk bude strašně pomalej, ale nějakým způsobem funguje. No a my samozřejmě tady máme možnost se dostat tady dolů, což je docela naprd, protože kdybychom se dostali tady dolů, tak bychom byli úplně v čilíčku, kdyby nám ta pěchota mohla tady projít, ale ona musí stejně sejít tady, můžeme to sejít? Počkejte, vlastně my nemůžeme sejít, my jsme museli tady zničit tohleto, projít to tady a tím pádem bychom tam mohli projít, ať by se nás někdo všiml. Actually, why not? Zkusíme to, zkusíme to. Takže vezmeme tady jednotky a půjdeme teda sem. Zkusíme to tady projít, zjistit, jestli ta operace tak půjde. A určitě zautočíme na ně jiným způsobem. Takže tak, půjdeme sem na kopec, což nám přidá zase efektivitu palby. My půjdeme takhle, mám tady krytíře, mám tady kopníky, přidá zase jízda zasraná. No a tady máme prostě už totálně ten síč prostě úplně ubránili. To je jako fakt masakr, jak jsme to tady ubránili. Tady máme prostě vážně všude jako perimetr. Tady máme všude prostě možnost tady zvítězit. Jo, ono to tady jde sejít. LOL, dámy pánové, my jsme tady sešli. Takže půjdeme tady na tyhle ty poslaty sem. Ať mi zase sem chodí. Tak. A tady potřebujeme tohle, takže jít zase zlato, což mi přidává další výhodu.
takhle, přidáme sem nějaký tady kamínky, ať máme možnost se postavit si balistickou věž, která mi přidává zase další statečnou obranu. No a teď tuhle chvíli jedna věžička další a vypadá to na to, že pálíme tady. Takže tak, Monk je živej. Jasně, Monk je furt živý, co ne, v tuhle chvíli zautočíme na ně. Ať to tady zničíme, že palte na ně oši, zničte ty svině. Rychle. Tak, běžte k Monkovi zpátky, Monk bude tady, samozřejmě. On musí prostě chodit ze zadu, vždycky on musí chodit ze zadu, což mě strašně irituje, jak je to největší kokotina. Ale půjdeme teda tudy a doufám, že se mi ty idioti nevšimnou, takže půjdeme sem. Přes tady stylost tu velkou lesní cestu a necháme si uhodit všechny jednotky, aby jsme měli všechno připravené než tak na další boj. Takže potřebuji, abys mi healoval, ty šáškovitej, no a v tuhle chvíli může být armáda už tam dochází, takže půjdeme sem. Půjdeme tady tudy, půjdeme muset sem jít sem a tady samozřejmě zautočíme na ně, takže pojďte na ně oši, zapte ty hovada a vypadá to na to, že tady to trošičku dáme, jasně, dali jsme to. Monk je takovej čurák prostě, běž sem. Musí zůstat tady, vole, tady zůstane, tady ty šašků plešatej zůstane, takže pojď tady a pál do nich, pálte do nich, zničte jim to. Zničte jim ty Siege Weapons. A v tuhle chvíli jsme to tady zvítězili, co znamená, že máme tady výhodu v tom, že oni nedostali ani jedno beranidlo, což je úžasná cena jejich, protože samozřejmě my v tuhle chvíli jsme jim dali tak na prdel, že nemají vůbec šanci přežít. To znamená, že v tuhle chvíli samozřejmě máme tady možnost zneškodnit je tím způsobem, že tady postavíme další balistu, což určitě s radostí udělám. Postavíme si další balistu, která zajistí další střelbu proti ním, což bude zase jaká výhoda. No a v tuhle chvíli budeme mít možnost si tady nechat vyhýlit je, takže už jsou zase ohýlený. Půjdeme zpátky sem, kdyby samozřejmě oni šli zase ze spoda, tak aby jsme potom na ně zautočili tady. Získali jsme v tuhle chvíli všechno a tím pádem vůbec oni nemají šanci. My samozřejmě dáme pánové, tady postavíme všechno další, to znamená, že tady budeme potřebovat tady jednotku, budeme určitě potřebovat nějaké šermíře pro jistotu a určitě si postavíme tady asi nějakých pár. Potom přidáme nějakou jízdu, ať to máme takhle a v tuhle chvíli máme to, dáme pánové, hotové, co znamená, že tady máme samozřejmě tohleto, máme tady našeho workera, který tady je, což je vždycky fajn a půjde makat na pole, protože v tuhle chvíli vůbec nepotřebujeme, že teď v tuhle chvíli máme tolik balistických věží, že prostě oni sem dostanou se a dostanou i na střelnici, prostě se dostanou na střelnici, to nepřežijou, to nemají prostě šanci přežít, takže v tuhle chvíli zaplatíme goldy, koupíme si kamení. A dáme to sem, ať máme samozřejmě tady balistu další, takže určitě jednu věž vylepšíme dál. Ono je škoda, že tam nedostřelí blbeček, což je docela na problém. Ale máme tady samozřejmě tu pěchotu, která mi sem cestuje, a hlavně tady máme už je prostě, tady jsou 4 tíři, takže půjdou zpátky sem ke mně. Znamená, v tuhle chvíli mít i podporu jízdy a možnost mít opravdu velkou výhodu. Takže v tuhle chvíli, jak můžete vidět, Siege se povedl a minule jste vlastně ve videu viděli, jak jsem to posral, což se vám omlouvám. Ale jakoby aspoň vidíte, co se nemá dělat. Oni nemají ani beranidlo, LOL! Takže tuhle chvíli samozřejmě nemají šanci vůbec, vidíte to, oni prostě sem půjdou a dostanou na prdel. Prostě nemají šanci, oni chcípnou, oni chcípnou, dáme pánové tady. Že nebudou mít šanci vůbec nějakým způsobem dobít ten hra. Jenom jak se jim budou spálit. Takže lejte na ten olej na ně, lejte na ně olej. Jak máme samozřejmě tohleto, mají beranidlo, mají katapult, což je trošičku nevýhoda. Ale aspoň tady zabijeme všechny, takže lukovcelci palte rychleji. Palte na ně, palte na ty blbečky, ať máme trošičku střelbu rychlejš. Tady půjdeme a v tuhle chvíli můžete vidět, oni se snaží, ale nějak se jim to nedaří okud, takže budete muset postavit další tuhle věc. Vypadá to na to, že tahle věž má tohleto, tahle nemá, všichni jsou balistický, OK. Tím pádem vlastně my jsme tady vyhráli, my jsme to dáme pánové dali nakonec, v tuhle chvíli jsme to tady v celku probojovali. Já potřebuji to, aby to tady stavil, zase opravuj, ať se mi neprodvoří a půjdu dovnitř. No a v tuhle chvíli samozřejmě máme tady zničený všecko, což mi přidává výhodu v tom, že my nemusíme vůbec nic řečit a vlastně jsme vítězové téhle bitvy. Takže tak jsme zvítězili, úplně easy, normálně teď v tuhle chvíli, jak jsme tady zneškodnili všechno, tak je to úplně na úplně easy obtížnost. No a potřebujeme tady opravit všechno, tady samozřejmě máme tyhle ty rytíře, my jsme tady poslali všechny další zásoby, takže pojďte hoši, musíme tady vyhrát, Monk mi tady nesmí umřít, takže běžte do nich. Zapte tyhle debílky, potřebujeme tady tyhle zneškodnit, takže ho rychle pryč na ně. Začne do nich pálit, zautočte tady, prostě zautočte tady, ať mám tyhle hovada zničený. Tady zabijte všechny tyhle ty kopníky a vypadá to na to, že dáme pánové, tohle se nám povedlo. Zabili jsme je, co ne, v tuhle chvíli jsem, že půjdeme sem, si jsme ztratili nějaké rytíře, ale to mi je celkem prdele. No a vypadá to na to, že tady tohle se stačí zničit a jsme, děláme pánové, doma, zneškodili jsme to. Co ne, v tuhle chvíli stačí zneškodnit tady, postavit si tadyší obravu a budeme úplně v čelíčku. Takže balistický věže, zničili jsme další a jsme poslední, tady Siege.
To znamená, že v tuhle chvíli máme opravdu. A byl to poslední nám, pánové. To chvíle znamená, že v tuhle chvíli se zabránili zneškodnění města a vyhráli jsme na nepřítelem. And thanks to the efforts of Willikin's fearless archers, England remained in King John's hands. OK, jdeme, pánové, máme to hotový a v tuhle chvíli si můžeme ukázat ještě to videjko takový jako základní, což znamená, že v tuhle chvíli máme rebelion, což je rebelie. A můžeme si to pustit, zajímavý content, takže určitě dáme, ať máme tady aspoň nějaký contentík. A počkej, vlastně to není, to je to video z rebelí. Aha, tak my tady už nemáme žádný síč a tyhle ty věci. No tak to znamená, že dáme, pánové, pro tohle video se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám video s Age of Empires líbilo stejně jako mě. Pokud ano, nezapomeňte like, poprosit dělením a samozřejmě, pokud chcete content, nezapomeňte odběr a kliknout na zvoneček. Pokud budete mít link na to Trovo, kde se můžete podívat na Valheim stream, určitě podívejte se, bude to zábava. No a ještě tam máte samozřejmě nějaké další věci, Discord, kde máte novinky a tak dále. No a to je asi, dámy a pánové, všechno, protože jakoby já už vám nemám co říct, jen se zastavte na to Trovo, možná tam bude trošičku více pak lidí a trošičku to hypneme a když se to posere, tak půjdeme zase zpátky na Twitch. No a což asi bude možný taky, takže to je všechno a zatím lidi.